dneska otáčet to, když jste brzo prohrávali a dotáhnout to takový do super výsledku. Tak to, tak každý, já už jsem to říkal předtím, to je hrozně namáhavá soutěž, hrozně dlouhá, psychicky, fyzicky náročná a potřebuješ prostě mít všechny čtyři liney a dneska naše třetí, čtvrtá dali góly a rozhodli ten zápas, jo, to je prostě. Nám se moc nedařilo naší léně, mě určitě ne, ale jako čtvrtá klobouk doly, jako od té doby, co hrajou spolu, hrajou výborně. Má to pro velký význam, že když vy starší, vy zkušený, tam vám tam nepadá, tak ty mladí kluci, které mi lehce tak to prostě za to vezmou. Tak to je ta nejlepší zpráva, která pro mě může být, jo, jako pro majitele, jo, a v klidu si můžeme na to dívat. Třeba když jste nastoupili, že ty kluci byli spíš takový, že se to vám snažili dávat a mě třeba zase takový respekt, který pomalu už pominul a hrajou fakt za sebe? Tak to složení těch pětek je udělané tak, aby nikdo z nikoho neměl respekt. A hlavně oni moc dobře vědí, že oni když jdou k nám, tak se snaží pomoct nám, ne my jim. Jo. Takže to oni moc dobře vědí a zatím prostě to uchopili za tu správnou stranu. Vypadá to, že jste po té půlce baráže na dobré cestě, asi že jste se zvedli po tom špatném začátku. Máte se dobrý dojem, že to jde nahoru nějak, když to dřina teda. No tak výsledku je zatím skvělý, jsme měli trochu štěstí, to k tomu potřebuješ. A pár zápasů, a jeden zápas v Budějovicích, kde jsme vedli 4-0 a málem jsme je pustili zpátky do hry. Na druhou stranu další zápas na to s Chomutovem jsme prohrávali hned 3-0 a dokázali jsme to otočit. Dneska nám to vyhrála třetí, čtvrtá lejna, jo, takže to je nahoru dolů. Zase na druhou stranu ty první dva zápasy, když jsme oba dva prohráli a dokonce i s nulou, jako prostě ten výsledek neodpovídal ty předvedený hře, to vůbec ne. Spíš naopak. Jste se dneska poprvé baráží málem porval? Ne, to vůbec ne, jasně, že jo. Tak každý dělá svůj, prostě každý dělá svůj pro. To prostě respektuju, že každý jde do toho naplno, jak naše strana, tak jejich, to prostě o tom to je ta baráž, proto to táhne tolik lidí, protože prostě opravdu se hraje o všechno, se hraje o živobytí.